Takže sezónu nebo tu půl sezónu hodnotím kvalitně. Navýšil se mi počet svěřenců, hlavně v té nejmenší kategorii, kde vnímám poměrně velký zájem, co se týká mini přípravky a přípravky. Zatím to řešíme takovým, dá se říct, zájmovým kroužkem, kde určitě ještě není dáno, že ty kluci budou 100% chytat, ale učíme se tam nějaké základy, jak padat, jak chytat balón a podobně. Takže já to hodnotím určitě kvalitně a to je asi to, co bych tomu chtěl říct. Tak, už i částečně na to navážu. Určitě je to ten zájem o to brankářské řemeslo, když to řeknu. A potom určitě se nám podařila jedna perfektní věc, protože jsme sjednotili vlastně vybavení všech brankařů od mini přípravek až po A-team a spolupracujeme s českou firmou BU1 nebo BU1 a máme všichni vlastně, dá se říct, tu nejvyšší profesionální kvalitu rukavic. Takže to je za mě úspěch, který se povedl. Tak, je tam jedna věc, s kterou trošku bojuju a je to zejména teda u těch nejmenších, kdy asi i v rámci toho covidu nebo té záležitosti, která s tím souvisí v rámci uzavření škol a ta průprava toho tělocviku, obratnost, gymnastika a tyhle ty věci, máme velký problémy s tím udělat s těma nejmenšíma 5 kliků, kotrmelec a tyhle ty základní činnosti, takže tam vnímám, a to mě zklamalo, že ty kluci prostě z té základní školy mi nejdou takhle připraveni, ale je možné, že je to právě tím virem, tím covidem. Tak, cesta to je určitě dlouhá, protože ta soutěž tady A týmu je velice náročná právě na pozici brankaře, ale musím říct, že na úrovni starších a mladších žáků aktuálně jsou kvalitní adepti. Samozřejmě pracujeme na tom, aby se zlepšovali a pevně věřím a doufám a potěšilo by mě, kdybych se jednou na ně šel podívat na zápas A týmu, například třeba v divizní soutěži. To by mě potěšilo. Tak já zase musím mluvit za dva týmy, takže u těch mladších žáků tam žádný problém nevidím, tam panuje, bych řekl, dokonce velká spokojenost. Jsme na pozicích v tabulce, když chceme hodnotit jako jenom výsledky tam, kde jsme asi chtěli být, nebo jak jsme si to představovali. Ale spíš mi dělá takovou radost to, že na tom týmu je vidět nějaká koncepce, nějaká herní tvář, že tam prostě a možná doufám, že si to nemyslím jenom já nebo trenéři, že to i vidí víc lidí, že dokážeme hrát i takový líbej fotbal. Většinu týmů jsme dokázali herně přehrát a i ty zápasy, které jsme prohráli, až asi na jeden tým, na který jsme prostě nestačili, jsme byli lepším týmem. Potom k tomu týmu starších žáků, tam jsme přišli až v průběhu sezóny, asi po nějakým pátým kole. Takže tam to taková těžší práce, ty kluci nebyli úplně v dobré pohodě, jestli to tak můžu říct. Prohrávalo se, ta tréninková morálka nebyla úplně ideální, ani ty zápasy nevypadaly moc dobře, takže tam jsme potřebovali jako v první fázi jako znovu natknout pro ten fotbal, což myslím, že se nám podařilo, tréninková morálka se zlepšila. I ten přístup k těm zápasům je o hodně jiný a začalo nám to přinášet i nějaký body, takže myslím, že z toho nejhoršího jsme venku a přes zimu máme nějaký čas na větší přípravu a že bychom na hře mohli být ještě lepší. Jo, samozřejmě ta hra tak líbová není, je to spíš boj, ale za ten měsíc a půl ten čas na to vtisknout tomu týmu nějakou herní tvář ještě nebyl. No, nevím, jak to jako úplně pojmout, jako jestli jako úspěch se bere docela celkem slušný postavení v tabulce, nebo třeba suverénní postup do druhého kola v poháru mládeže, ale já bych řekl, že ten největší úspěch vidím právě v tom, jak už jsem zmínil předešlý otázce, v tom herním projevu toho mužstva. Tam prostě vidět, že ty kluci jsme
ten fotbal hrát umějí, že se na ten fotbal dá koukat. To plus dokázali jsme do toho týmu, nebo dáváme šanci klukům, kteří jsou ještě o 2 roky mladší a v těch zápasech v tom kraji se vůbec nestrácejí. Takže to bych řekl, že je takové jako za mě taková nejlepší odměna pro ty trenéry. To bych vypích, jako to se nám líbí. A u těch starších, tam hlavně se nám podařilo zlepšit ten přístup těch žáků k tomu tréninku i k těm zápasům. Že prostě jako bych řekl, že ten fotbal je znovu začal bavit a že mají nějakou touhu se zlepšovat a něco dokázat a třeba ten kraj jako zachránit a udržet pro Kutnou Horu. No, což byl ten první základ, první krok k tomu, aby se to zlepšilo, a což se nám taky podařilo a přineslo to už nějaký body do té tabulky, že jsme furt ve hře, bo toto zachránit. No, já myslím, že zase tolik důvodů ke zklamání v té sezóně jsme nezažili. A jestli zmíní třeba zase v druhém kole poháru mládeže se nám nedařilo, tam jsme nepostoupili do toho dalšího kola. A u těch starších, já bych ani neřekl, že nějaký zklamání jsme s nima zažili, spíš nás jako překvapují k tomu lepšímu. Možná jediný je, jako, jak je nastavený systém prostě ty soutěže, že najednou se padá a ač jedna a ta samá skupina nebo fačer organizace říká, že je důležitý rozvoj hráče a že se nemá tlačit na výsledky, a ta samá, ten samý fačer pak řekne, že se bude padat a bude jich padat 10. A na ty kluky leží taková deka, že musí a těžko se nám to daří odbourat. No. To je takový zklamání, ale je to na tohle je asi na větší diskuzi. Jsou tam věci, které jsou na tom dobrý, jsou tam věci, které prostě s nima úplně nesouhlasím, ale že bych zažil nějaký velký zklamání v té sezóně naopak. A bych řekl, že žádný velký zklamání se nestalo, ne, jsem nečekal. No, tak na začátku si museli nastavit nějaké priority, ujasnit si situaci. Ve 2 lidech bychom 2 týmy trénovat nemohli, proto jsme se rozšířili o další 2 trenéry a jasně jsme si řekli, jak to bude fungovat. To znamená, kdo, co a za co má zodpovědnost při tom tréninkovém procesu. No a řekli jsme si, co vlastně od toho týmu očekáváme a jak je chceme trénovat. Potom to může fungovat. Samozřejmě jsme u toho týmu měsíc a půl, takže ne vždycky všechno tak zafunguje, nějaký mouchy to má, ale postupně to ladíme a myslím si, že třeba přes zimu a na jaře už vyladíme i ty detaily, které nám třeba úplně nešly. Jo, trénujeme ve stejný den, ve stejný čas, na stejném hřišti oba týmy a ten tréninkový proces je nastavený tak, že některé tréninkové cvičení jsou společné, některé tréninkové cvičení mají stejný cíl, ale jsou jinak nastavený. Je to prostě o velikosti hřiště, o velikosti prostoru, o intenzitě toho cvičení a některé cvičení prostě jsou rozdělené. A ten trenérský tým si tam rozdělíme a každý si pohlídá ten jednotlivý tým, prostě ty 2 týmy, který mají něco dělat. Tak půl sezóny, podzimní část musím hodnotit jednoznačně super, mladší dorost, kluci. Končili jsme na 2. místě, což si myslím, že je obrovský úspěch po dlouhé době, když se mu, jak tady dorost vypadal před x lety, takže musím hodnotit v tomhle kluky opravdu skvěle. 2. místo, výborně, Sparta Kutná Hora, tak by to mělo být v každý kategorii. Co se týče, když nebudu hodnotit tabulku, ale kluky, tak jednoznačně prostě všichni si zaslouží jedničku, jak chodili nastavený na tréninky pozitivně, myšlení pozitivní,
Jo, žádný negativu na tréninkách. Prostě opravdu přistupovali k tomu, musím říct, opravdu zodpovědně. Tréninky je bavili, makali opravdu na 150%, neříkám 100%, ale 150%. A ty výsledky se potom dostaví sami. Takže druhé místo výborný. Tak úspěch bych chtěl určitě vyzvednout Davida Bohatýho, nejlepší střelec po podzimu středních Čech, což skvělý, Davčo. Dál velký úspěch, jako řeknu, dostali jsme sem další noví hráči, děkuju Červeným pečkám, že vychovali opravdu další tři kvalitní hráči pro větší oddíl, takže opravdu velký dík. Co mě zklamalo, kdybych tady byl jenom pozitivní, tak se zastavíme na místě, budeme slavit druhé místo a v létě, na konci sezóny, budeme poslední. Takže je i hodně negativních věcí. Máme v týmu, musím říct, velký fotbalisty. Ne s talentem, ale který Bůh trošku obdařil fotbalem, ale musím říct, že ty kluci prostě to flákají. Vidím to na tréninkách, vidím to na zápasech. Vidím ten obrovský rozdíl, kde ten fotbalista, ten kluk, ten dar dostal, tak jak to prostě, řeknu, nedává tomu srdíčko 150%, jo? Který má méně toho fotbalového štěstíčka, který dostal, tak ten tomu dává víc, jo? A to mě tady u těch borců prostě mrzí. Takže tam vidím velký, jakoby, musím je pokárat a já doufám, že oni se zlepšejí, protože můžou být opravdu ty kluci výborný. A jedno ještě velký negativu je, máme hodně žlutých karet, což na tom si myslím, že hodně pracujeme, týká, chci to odbourat jednoznačně. Dále, když budu, já nevím, hodnotit hru, jednoznačně tam jsou velký nedostatky v té hře, protože když se zase podívám, když jsem tým přebíral před 2,5 rokem, kluky, co se týče Davida Bohatýho, Radima Schovánceho, Ondřeje Chalupu, tak když jsem je přebíral, přišel jsem na první trénink, tak ty kluci ani netrefili bránu z 10 střel. Ty kluci se neuměli nahrát, jo. A teďka prostě jsou druhý v kraji, což je super, takže ty kluci prostě na sobě velmi zapracovali a makají a takže tak. Ale chybí jim tam prostě ty taktické stránky, hlavně od malinka prostě ty určitý návyky, přihrávky, uvolňování do volného prostoru, náběhy, zjednodušit hru, to jim prostě to je, tady ujel strašně vlak, jo, a já jsem rád, že prostě to dohnal, to doháněj, ale vidím tady opravdu velký nedostatky v tomhle procesu. Tady já musím vyzvinout Kubu Stacha, trenéra staršího dorostu, který má zásluhu taky jako já za ten mladší dorost. To musím říct, že prostě táhneme to oba dva na jednou, jak mladší, tak starší jsme spojili dohromady. Takže, když to řeknu, 7 hráčů chodí za starší dorost tuto chvíli, takže těm klukům to neskutečně pomáhá. Jo, nastavili jsme to velmi dobře, tady tu filozofii, a je přesně vidět, když ty starší nebo mladší kluci se připravují s těma staršíma, tak se strašně vytáhnou a přesně to teďka vidíme. To je z jeden detailů, kde ty kluci jsou taky druhý, díky těm starším, že ty starší je prostě táhnou. Takže tady ten proces je velmi dobře v dorostu nastavený, že ty kluci jsou prostě druhý, takže za mě skvělý, už se těším na další ročník, na 2 sedmičky, takže velký dík, no. Tak hodnocení podzimu z pohledu dorostu asi není úplně optimální. Nebudu zastírat, že jsme s umístěním a s bodovým ziskem nespokojení. Mluvím teda teď hlavně o starším dorostu. Cílem bylo pohybovat se někde v prostředku tabulky. Tam jsme mysleli, že bude reálná síla našeho týmu. A po 2 skvělých prvních zápasech, kdy jsme porazili bezkonkurenčně nejlepší Nymburk, tak asi ty naše ambice byly výrazně vyšší. Nakonec teda 8. místo.
4 výhry, 1 remíza, 7 porážek. Takže z tohle pohledu žádná sláva. Jo, když to zhodnotím teda z výsledku, co se týče tréninkového procesu, tak trénujeme hodně. Dá se říct, co se ptám i těch trenérů jiných týmů, tak asi nejvíc v téhle soutěži. Ale určitě bychom si představovali, aby to bylo na tom hřišti víc vidět. No. Takže z pohledu tréninkového procesu jsme opravdu spokojení. Kluci na tréninky chodí, trénují poctivě, ale nedaří se nám to tolik přenášet do těch zápasů a hlavně do těch výsledků. Tak úspěchem je určitě výrazný zlepšení mladšího dorostu. Prostě my hrajeme vlastně krajský přebor 3. rokem a 2 roky v podstatě ten mladší dorost tam byl opravdu kompars. Nevyhráli v podstatě za 2 roky ani jeden zápas. Letos se to radikálně změnilo, dobře jsme doplnili mladší dorost, přišlo 6 nových hráčů, který se nám teda podařilo přivést z okolních vesnic, hlavně Červený Pečky, Janovice, takže to byl hlavní zdroj, hlavně ty Červený Pečky, a ten mladší dorost se opravdu neuvěřitelně posunul a vlastně po odehraném posledním zápase byli na 2. místě tabulky, jo, byly tam ještě nějaké dohrávky, takže teoreticky asi by mohli klesnout na 3. nebo 4. místo, ale i tak je to ohromný vlastně jak bodovej, tak herní progres a posun. Ty kluci opravdu se strašně zlepšili v tom mladším dorostu a v podstatě 2/3 z nich už nějakým způsobem se zapojí do toho staršího dorostu. Takže jestli mám něco vypíchnout, tak rozhodně progres hráčů mladšího dorostu a postavení v tabulce a bodovej zisk mladšího dorostu. Tak zklamalo mě asi to umístění v tabulce. No. Opravdu i vzhledem k tomu, že ta reorganizace soutěže a v podstatě podmínky jsou nastaveny v tuto chvíli tak, že nesestupují akorát první 2 týmy. Tak z tohohle pohledu opravdu my jsme měli za úkol být co nejvejš a 8. místo opravdu neodpovídá našim ambicím. Samozřejmě má to nějaké své důvody, prostě málo starších dorostenců, některý klíčoví hráči nám po covidu skončili, některý hráči se nám v průběhu podzimu důležitý zranili, takže to všechno samozřejmě se do výsledku promítlo. Je nás celkově málo, i přesto, že jsme přivedli vlastně v létě 6 nových hráčů, tak celkem na 2 dorosty nás je 25. Jo, což je prostě málo a prostě má to vliv i na tu výkonnost. Přijdou zranění, nemoci a prostě většina kluků musí absolvovat za ten víkend 2 zápasy a není to prostě optimální z hlediska zatížení, z hlediska únavy, zranění a samozřejmě se to projevuje na výsledcích z toho staršího dorostu. Tak co se zapojení nejlepších dorostenců do A týmu, B týmu, tak tam jsme si s vedením vlastně nastavili už před 3 lety jasnou strategii, že ty kluci tam budou chodit, budou se zapojovat, ať už v tréninkovém procesu nebo i v těch zápasech. A musím říct, že tohle tady opravdu funguje na výborný úrovni. Kluci chodí trénovat s Ačkem, někdy chodí trénovat i s Bčkem. Zápasy, když teda chodí, tak převážně s B týmem, protože na A tým ještě na tu divizi víceméně ještě z dorostu kluci úplně nemají. Ale opravdu máme nastavené jasně daný schéma, jak ty kluci na ty tréninky chodí a funguje to. A ty kluci si to samozřejmě od nás pochvalujou a posouvá je to zase určitě o kus výš.